Píše se rok 1945. Blíží se konec nejhrůznější války v dějinách. Skupinky, kdysi tak slavné a neporazitelné německé armády, se pokouší uniknout před blížící se rudou armádu. Pokusme se provést rekonstrukci událostí v oněch květnových, pohnutých dnech, tak, jak se udály v naší obci Brandýse. Dne 4. května o 11. hodině večerní dostávají všechny četnické stanice telefonický rozkaz k odstranění německých nápisů po celé obci a ponechání jen českých. Tato informace se mezi občany šířila rychlostí blesku. Od této chvíle dostávají události dramatický spád. Na vlakové nádraží se srocují lidé a zde také padlo první rozhodnutí vytvořit zátarasy po celé obci a bránit tak volnému průjezdu. Na rovinách jsou poraženy vzrostlé lípy a i na ostatních příjezdových cestách vznikají barikády. Dne 5. května je vytvořen revoluční národní výbor pod vedením Bohumila Dobijáše, poštovního revidenta. Na obecní budově je vztyčen československý a rudý prapor. U dolu Michal je uspořádán velký průvod s hudbou a nadšení je veliké. Občané na zátarasách odzbrojují malé skupinky německých vojáků a tím se obec Brandýsek stává místem odporu, se kterým je třeba kočit. Na silnici od Třebusy se objevuje silná německá jednotka, která vtrhne do obce a nastává všeobecný zmatek. Němci masakrují hlídky na Národním výboru a ve školách, kde byli vězněni tzv. Němečtí hosté. Bilance střetu je tragická. Po projetí německé kolony směrem ke Slanému dochází k dalšímu boji na rovinách a k definitivnímu konci bojových akcí v naší obci Brandýse. Vzpomínáme s úctou na odvahu a hrdinství našich občanů na samém konci války.
say, step aside, partner, it's my day. Bend an ear and listen to my version of a really solid Tennessee excursion. Pardon me, boy, is that the Chattanooga juju? Yes, yes, track 29. Boy, you can give me a shine. Can you afford to board Chattanooga choo-choo? I got my fare and just a trifle to spare. You leave the Pennsylvania station about a quarter to four. Read a magazine and then you're in Baltimore. Dinner in the diner, nothing could be finer than to have your ham and eggs in Carolina. When you hear the whistle blowing eight to the bar, then you know that Tennessee is not very far. Shovel all the coal in, gotta keep it rolling. Ooh, ooh, Chattanooga, there you are. There's gonna be a certain party at the station. Satin and lace. I used to call Funny Face. She's gonna cry until I tell her that I'll never roam. So Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga, Chattanooga, get aboard. Chattanooga, Chattanooga, all aboard. Chattanooga, Chattanooga, Chattanooga choo-choo, won't you choo-choo me home? Chattanooga choo-choo.